Dobrý den, vážení přátelé. Vítejte. Děkuji, že jste se rozhodli zhlédnout videokurs o prodeji realit, který jsem pro vás připravil. Jmenuji se Jaroslav Mrázek a jsem realitním poradcem. Nepracuji však pro žádnou realitní kancelář, pracuji sám za sebe a hlavně pro vás, majitele realit, kteří jste se rozhodli svůj majetek prodat. Při své práci se opakovaně setkávám s otázkami typu, jak se prodává takový byt, jak to udělat, abych u toho nepřišel o peníze, jak mám napsat kupní smlouvu a budu potřebovat ještě něco dalšího, jakou cenu mám chtít, abych neprodělal, ale abych skutečně prodal. Podobných otázek je celá řada a všechny jsou vedeny snahou sehnat informace, pravdivé informace. A najít opravdu hodnotné informace není úplně jednoduché. A pro toho, kdo se v oboru neorientuje, je to někdy velmi obtížné. Tak jsem se rozhodl vytvořit tento kurz jako souhrn základních informací a rad pro všechny, kdo prodávají nebo budou prodávat nemovitost a neví, jak na to. Občas ze svého okolí slyším otázku, proč to děláš, co z toho máš? No nemám z toho nic, já ty informace neprodávám, ale dávám. Ale dělám to rád, mě tato práce baví a to, že někomu pomohu, mě hřeje u srdce a dává mi to smysl. Tento kurz není určen odborníkům, ale normálním, obyčejným lidem, kteří se k prodeji nemovitosti dostanou třeba jenom jednou za život. To ale neznamená, že informace jsou pouze povrchní. Vše, co se zde dozvíte, jsou mé osobní a letité zkušenosti. Ale budu se snažit mluvit běžným jazykem, bez odborných a nesrozumitelných výrazů, tak, aby všemu porozuměli všichni. A na příkladech vám i vše předvedu. Známé přísloví říká, že z chyb se člověk učí, ale proč by se měl učit jen z chyb svých? Pojďme si tedy projít nejčastější úskalí realitního obchodu a společně odhalíme ty nejčastější chyby. Ty chyby, kterých se již dopustili jiní a kterých se vy již dokážete vyvarovat. A aby vše bylo poněkud svižnější a abych vám neříkal pouze suché informace, rozhodl jsem se, že celý kurz bude probíhat formou rozhovoru. Rozhovoru s mou dcerou Janou, která bude zastupovat všechny ty minulé i budoucí tazatele, tedy vás, naše posluchače a diváky. Dobrý den, jsem Jana a se svým tátou jsem již dříve, když jsem si pořizovala svoje první bydlení, hledala odpovědi na celou řadu otázek spojených s pořízením mého nového bytu. A tak si to teď zopakujeme. Pouze už nebudeme hledat odpovědi oba. Já se budu ptát. A táta, jako dnes již letitý a zkušený realitní makléř, bude odpovídat. Celý kurz jsme rozdělili do 7 kapitol. 7 samostatných videí. Jdou sice za sebou tak, jak běžný realitní obchod probíhá, ale pouštějte si, jak budete potřebovat a jak se vám to bude hodit. Třeba od prostředka, třeba vícekrát za sebou. Každá informace, která vám pomůže, nás potěší. My jsme tady vše rozdělili na 7 dílů. A zde jsou jednotlivá témata. Stanovení tržní ceny nemovitosti. Jak stanovit cenu bytu, abych neprodělala, ale taky nepřestřelila? Příprava nemovitosti k prodeji. Musím s tím bytem něco dělat? To si přece už udělají ti noví. Prezentace nemovitosti. Jak ten svůj prodej zveřejním? Jak to roztroubím do světa? Organizace prohlídek se zájemci. To s nimi mám chodit? Nebo jen pustím po bytě? Bezpečnost prodeje. Jak to zařídit, aby mě neokradli? Abych nepřišla o peníze i o byt. No a dál? Co lze vyčíst z katastru nemovitostí? Katastr nemovitostí je zdrojem informací pro všechny. Podívejte se. A poslední téma? S realitkou? Nebo sám? Zvládne prodej i neskušený člověk? Zvládne, když ví, jak na to. Tak to je těch 7 témat. 7 témat, které na vás čekají. A za několik málo minut již můžete sledovat první díl realitního videokurzu, který jsem vám právě poslal do vaší e-mailové schránky. A já už si chystám svou první otázku. Jak mám stanovit cenu nemovitosti?